Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu rychlý sírový toast. Dva plátky toustáku. Lepší by byl plátkový sír, ale bohužel mám jenom toustáku, teda toustáku. Bloček. Tak si to musím takhle pokrájet z toho bločku. Tam chce někdo se mnou mluvit po telefonu, ale musí počkat. Víte, jaký je pozdrav důchodců? Ahoj, nemám čas. Tak, ještě bych tam mohla něco přidat. Ještě bych tam mohla něco přidat. Takhle. No. Jejej, toto jde. Teď ten tousták takhle spojím. Připravila jsem si alobal. Tousták zabalím do alobalu. A na páne s ním. Tak. A chvilku čekáme. Z jedné strany opečeme a z druhé strany opečeme. Tak to zkusíme otočit. Opekáme z druhé strany.
Tak vypínám plotinku a uvidíme, jestli to stačilo, nebo jestli to bylo málo. Tak se ukáž. No tak z téhle strany je to dobrý. Z téhle strany je to dobrý. No tady je to úplně úža. Úplně úža. Super. Super. Sýrový toast. Alobalu. Dobrou chuť.